Tak jedem. To je úplně psychotanec, kámo. Takhle jedu na motorce. Prostě převážně jak jedu na motorce, jo. Nebo je to spíš kůň, to je ještě víc epic. Prostě tam jsou jak jedu na koni. A je to naprosto super, můžete s tím jet na pařbě klidně 6 hodin, jestli si dáte kokainu jak já, tak můžete jet až do rána. Alebo si můžete představit, že máte takovouhle macatou přítelkyni a jedete ju ze zadu, jo? A drop, a jedem, pořádně. Dobře, kecal jsem, už mě bolej kolena, ty vole, to je hrozný.